Co je to? Pane, soud se mnou nesl loupežnici, ale nikdo ji zachránil a přivezl ji zpátky sem. Potom nás ale ty loupežníci přepadli. Ale my jsme se ubránili a dokonce jsme zajali jejich náčelníka. Všechno jsme to krásně zvládali. Až do chvíle, co jsme se dozvěděli, že slečna Guta... Co je to? Nenapíjejte. Že je v očekávání. Cože? Ale to ještě není to nejhorší. Slečna Guta. Ona zkusila zraní věže. Je to tragické, on tu stojí sám, dítě odchází, snad někam ke hvězdám. A on starý muž, jen sám a sám, všem je opuštěn, tady zůstává.
pozvání a bez představení vstupujete do mého hradu. Rytířeme, je smutné, že jste nepoznal. Ty, který chtěl živit víru ve mně mezi zdivočelými Maury. Bože, odpůjďte mi o neúctivníkovi. Nikdy neřekl, že do pramení existuje. Nahrajte mi tady žádný divadýlko. Nejdřív si na mě nevzpomněla, teď ti to samej zkouším tady, jo. Musím mě teda nezajímat, tak ti to dám. Ale my vás opravdu nechceme dojmout. My vážně truchlíme pro slečnu Gutu, kterou z nám nikdo nevrátí. Nikdo. Nikdo. Všechno už je ztraceno. Ženská, ty nevíš, s kým mluvíš. Zase si s Bohem, ne? No jo. Ty jsi vlastně všemohoucí. A tím pádem můžeš. To můžu, ale já nechci. Pojď do Božičku, prosím, Božičku. Já vůbec nevím, o čem je tady. O čem asi ty srdlo? Když je Bůh všemohoucí, tak může všechno. Třeba i vrátit čas. A jako vracel čas.